T-Rex, král dinosaurů. Jeho skamenělá tajemství byla nyní vědecky rozluštěná. Měl ostříží zrak, kořist cítil na 5 kilometrů a jeho kousnutí byla biologická zbraň. Nové důkazy však odhalují, že T-Rex sloužil jinému tvoru jako kořist. Co lovilo vrcholného lovce? Byli to první bojovníci na Zemi, vrcholní predátoři. Nové objevy a forenzní věda rekonstruují pravěké umění jeho boje. Prima uvádí Jurské bojiště, lovec tyrannosaurů. Přeneseme se do minulosti. O 65 milionů let. Do doby, kdy byla Země nespoutaná, drsná a tajuplná. Na místo prudkých zvratů a extrémních změn. Superkontinenty Laurázie a Gondvana se tříští a vznikají kontinenty, které budou za miliony let obývat lidé. Pevniny budoucí Severní Ameriky rozděluje oceán. Ohromné posuny zemských tektonických desek dávají vzniknout skalistým horám na západě a Apalačským horám na východě. Sopky vybuchují čím dál častěji. Svět je vzhůru nohama. Území, kde dnes leží Jižní Dakota, pokrývá sopečný popel. Je období sucha. Teplota se blíží 38 stupňům. Vysoký obsah kyslíku umožní dinosaurům, dominantní formě života, dorůst obrovských rozměrů. Mezi těmito obry je i největší predátor na Zemi, Tyrannosaurus rex. A ten se chystá utkat v kolosálním souboji na život a na smrt. Léto roku 1998. V drsné krajině na severozápadě Jižní Dakoty provádí skupina amatérských paleontologů běžné výkopové práce, když učiní senzační objev. Narazili na místo pravěkého zločinu. Ihned dokázali určit, že ostatky patří mladému T-Rexovi. Nešlo však o obyčejnou kostru. Mnoho kostí bylo polámaných a okolo kostry ležely zvláštní zuby jako nože. Mladému T-Rexovi ovšem nepatřili. Byly to zuby jiného neznámého predátora. Jak tento T-Rex zemřel? V roce 1998 objevili u města Belfouche v Jižní Dakotě kosterní pozůstatky poměrně malého dinosaura. Zprvu si nebyli jistí, kterého, ale začali objevovat důkazy, že jde o mladého Tyrannosaura rexe. Nálezy T-rexe jsou zřídkavé a objev mláděte až neslýchaný. Jednalo se tedy o významný objev. Jak ale pracovníci odkrývali další ostatky, všimli si něčeho nezvyklého. Žebra, kosti předních i zadních končetin i řada obratlů vykazovaly známky poranění. Celkový počet zlomených kostí byl neuvěřitelný. Něco se tu přihodilo. Zabil tohoto T-rexe jiný predátor? Kosti svědčily o brutálním souboji. Stáli paleontologové na místě bojiště? Tyrannosaurus rex byl vrcholným predátorem své doby. Které zvíře se tedy mohlo tomuto mladému T-rexovi postavit a zabít ho? V pozdní křídě vynikal T-rex mezi všemi ostatními dinosaury jako jeden z nejhrozivějších na světě. Vážil až 7 tun, dosahoval výšky 5 metrů a délky 13 metrů. To je jako kamion s návěsem. T-rex byl svými rozměry úchvatný, ale zkoumání odhalilo 3 jedinečné rysy, díky nimž byl skutečným strojem na zabíjení. Prvním byl jeho zrak.
Profesor Lawrence Whitmer z Ohajské univerzity v roce 2006 prozkoumal mozkovnu Tyrannosaura Rexe pomocí tomografu. Šlo o významný přínos. Nyní víme, že měl T-Rex výrazné prostorové vidění. Z tomografických snímků získáváme pojem o poměrné velikosti jednotlivých částí mozku. Části související se zrakem, tedy zrakových laloků, části související s čichem a části související se sluchem. Tyrannosaurus Rex měl stejně jako orel prostorové vidění. Díky němu dokázal sledovat pohyblivý cíl. Při souboji mu nečinilo potíže držet si protivníka ve výhledu. T-Rex měl téměř jistě výborný překryv zorných polí, jinými slovy měl prostorové vidění. Vidíme, že je mozek skutečně členěný tak, aby tyto zrakové informace určitým způsobem zpracovával. Druhým rysem byly nesmírně silné čelisti. Síla skusu 210 kg na centimetr čtvereční patří ve zvířecí říši k největším. Je dvakrát větší než u bílého žraloka. Zuby i újmu, kterou působili, měly na svědomí čelistní svaly. Tyrannosaurus Rex měl zvětšenou týlní část lebky, takže měl velkou muskulaturu a tudíž i sílu prokousnout kost. Touto neuvěřitelnou silou čelistí se liší nejen od ostatních dinosaurů, ale i od všech žijících zvířat. Jeho třetí a nejnebezpečnější předností byly neskutečně mohutné zuby. Žádný jiný tvor předtím ani potom neměl takhle uspůsobené hřeby. T-Rex musel těmito zuby prokousnout přímo kost. Nemohl tedy mít úzké zuby jako ostatní masožraví dinosauři. Potřeboval zuby opravdu hodně široké, aby pořádně poškodili všechno, do čeho se zakousnul. Jsou to drtivé zuby, schopné proniknout masem a roztříštit kost. Navíc jsou uchycené ohromně hlubokými kořeny. Jsou jiné než zuby ostatních dinosaurů. Třeba zuby jiných masožravých dinosaurů, Allosaura, Ceratosaura, dokonce i raptorů, mají spíše tvar čepele. Vpředu i vzadu jsou zuby pilovité. Podívejte se ale na Tyrannosaura Rexe. To jsou kolejnicové hřeby. Tyto zuby ale možná skýtaly víc než jen silný skus. Nyní víme, že mohly být jednou z prvních biologických zbraní na světě. Při zkoumání lebky si Whitmer na zubech všiml vroubkovitých rýh. Ty jsou pozoruhodně podobné zubům jiného zvířete se smrtícím skusem. Varana komockého. Další zajímavostí na zubech Tyrannosaura Rexe bylo to, že v těchto zubních rýhách, téměř s jistotou, museli zůstávat kousky dříve spořádaného masa. Při jejich hnití se tvořilo obrovské množství bakterií. Mluvíme tady o špatné ústní hygieně. Například dnešní obrovský ještěr varan komocký s podobným tvarem zubů má takzvané jedovaté kousnutí. Když zvíře kousne, v podstatě ho nakazí bakteriemi, které má v puse. Zdá se nepravděpodobné, aby Tyrannosaura Rexe, vybaveného těmito zbraněmi, nějaký tvor napadl, byť by šlo o mládě. Kdo se tedy s tímto T-Rexem utkal? Při hledání odpovědi si paleontologové museli utvořit kompletní obrázek o tom, jak T-Rex žil a jak bojoval. Krok první – studium prostředí. Prostředí v období křídy nebylo v této části světa nijak odlišné od současného. Vezmeme-li v úvahu rostliny, podnebí a tak dále, můžeme říct, že vše bylo velice podobné dnešnímu jižnímu pobřeží Spojených států, z hlediska klimatu i všeho ostatního. Skamenělé rostliny nalezené u kostry prozradily, že mladý T-Rex žil v oblasti s jehličnany a magnóliemi. Byl nalezen také pravěký popel, což dokládá, že se pravidelně objevovala sopečná aktivita. Při pátrání ale vědci odhalili něco ohromujícího. Nedaleko byly nalezeny kosti pravěkých krokodýlů a ryb. To naznačuje, že povodeň spláchla tělo T-Rexe do řeky.
Je to důkaz o divoké zemi, jež se měnila bez varování. Druhým krokem bádání po prostudování prostředí Tyrannosaura rexe bylo prozkoumat jeho chování. S využitím stop nalezených na kostech a chování dnešních zvířat si vědci dávají dohromady, jak tito ohromní dinosauři lovili, bojovali a vychovávali mladé. Tyrannosaurus rex byl vrcholný agresor. Není nic, čeho by se Tyrannosaurus rex bál, ani největší kořisti, kterou lovil, triceratopse, který měl velké, impozantní rohy a límec, který mu chránil krk. U žádného dinosaura T-Rex prostě nezapochyboval o vlastním bezpečí. Každého by bez problému sejmul. A když T-Rex někoho sejmul, bylo to rychlé a nehezké. Tohle zvíře by pravděpodobně klidně rozžvíkalo i auťák. Všechno, co se připletlo do cesty jeho tlamě, to mělo spočítané. Dělal to tak, že zarazil zuby do kořisti, pak ji zvednul a všechno, co měl v tlamě, vyrval. Kosti, maso, vnitřnosti, všechno. Schroupal to a celé to spolknul. Kdybyste se tomuhle soukolí dostali do cesty, dlouho nevydržíte. I když byl Tyrannosaurus rex mohutný vražedný predátor, paleontologové mají za to, že žil a pohyboval se ve smečkách. V minulých desetiletích se na třech nalezištích ukázalo, že velcí predátoři žili v rodinných smečkách. V kanadské Albertě našli několik různě velkých koster masožravce zvaného Albertosaurus. V Utahu zase desítky alosaurů, kteří zemřeli ve stejnou dobu na stejném místě. Nejlepší důkaz podporující myšlenku, že T-Rex žil v rodinné smečce, však pochází z Montany. Paleontologové objevili pozůstatky několika samostatných koster, které zřejmě patřily rodině Tyrannosaura rexe. Odborníci jsou přesvědčeni, že život v rodinné smečce zajišťoval bezpečí mláďatům. Ta se rodila velmi malá a trvalo skoro 10 let, než dorostla takových rozměrů, aby se o sebe postarala. Novorozeně T-rexe bylo tak drobné, že se vešlo do vejce velikosti fotbalového míče a následujících asi 10 let bylo poměrně malé, vážilo do půl tuny. To, že se T-rex pohyboval ve smečkách, znamenalo zvrat v pátrání. Odborníci museli zvážit teorii, zda není možné, že byl s mladým T-rexem v době napadení jeho sourozenec. Odborníci tvrdí, že je. Ze zkušeností s dnešními ptáky mám za to, že měl T-rex 2 až 3 potomky najednou a že zůstávali o samotě, když byli rodiče na lovu. Když mláďata dost vyrostla, chodila na lov s nimi, ale než toho dosáhla, zůstávala sama a v té chvíli byla zranitelná. Stejně jako dnešní predátoři si dospělci značkovali území. Pachové stopy měly držet dál predátory i ostatní dinosaury. Víme také, že jediné, čeho se T-rex obával, byl větší T-rex. Je možné, že to mládě zabil příslušník vlastní rodiny? Tyrannosaurus rex má velmi specifický chrup a zanechává na kostech specifické otisky. Kdyby to mládě napadl a zabil jiný rex, nebyli bychom na pochybách, neboť by z kostry zbylo jen málo. Ale především by v kostech byly takovéto ohromné díry. Podle mě to mládě nezabil T-rex. Tyrannosaurus rex mohl svými mohutnými čelistmi a zuby rozdrtit jakoukoliv kost. To, že na kostech mláděte nebyly žádné otisky zubů, znamenalo jediné. Útok neměl na svědomí jiný Tyrannosaurus. Tito dinosauři však měli málo protivníků, pokud vůbec. Proti dvěma ochranářským rodičům by měl málo který tvor odvahu napadnout mladé. Ať už byl mladý Tyrannosaurus chráněný nebo ne, něco ho zabilo. Nové důkazy tuto pravěkou záhadu řádně rozvíří a osvětlí totožnost zabijáka. V jižní Dakotě se začíná rýsovat příběh smrtícího útoku na mládě T-rexe, miliony let pohřbené hluboko pod zemí. Po odhalení nedospělého Tyrannosaura rexe s mnoha zlámanými a chybějícími kostmi
rozvinuli výzkumníci teorii, podle níž se utkali dva T-rexové. Kvůli proměnlivému podnebí v nehostinné krajině Jižní Dakoty bylo třeba kosti vyzvednout a odeslat do laboratoře. Pracovníci na kosti nanesli vrstvy sádry kvůli ochraně při převozu. Obáváme se mimo jiné změn počasí. Musíme tedy exempláře co nejrychleji dostat ze země do laboratoře. Povrch musíme zakrýt sádrou a plátnem a vytvořit takovou slupku nebo schránku, která všechno udrží pevně pohromadě. Když odborníci odstranili jednu sádrovou slupku, naskytl se jim první detailní pohled na klíčový důkaz z místa zločinu. Útočníkovy zuby. Při důkladnějším ohledání identifikovali podezřelého. Nanotyrannus. Menší, nenápadnější verze Tyrannosaura rexe. Nanotyrannus patří k mým nejoblíbenějším dinosaurům. Toto jméno znamená malý tyran a je trefné, protože šlo o pěkně podlého dinosaura. Tyrannosaurus velikosti nanosaura byl podle mě jedním z nejobávanějších tvorů, jaký kdy žil, protože se v něm v menším provedení snoubí lovecké schopnosti T-rexe s ohromnou rychlostí. Nanotyrannus nebyl jen zlý dinosaurus. Patří zároveň k nejkontroverznějším. Byl pojmenován podle pravěké lebky nalezené roku 1942 v Montáně. Od té doby se vědci rozcházejí v tom, zda jde o samostatný druh nebo spíš o mládě T-rexe. Jednou z obtížných věcí v paleontologii dinosaurů, vzhledem k tomu, že jsou tato zvířata tak vzácná, je porozumět tomu, zda se jedná o nový druh nebo jestli jde o mládě známého druhu. Zastánci teze, že je Nanotyrannus samostatný druh, se odvolávají na zásadní rozdíly mezi jím a T-rexem. Jedním z nich je tvar zubů. Jedním z významných rozdílů mezi Nanotyrannem a dospělým Tyrannosaurem rexem je stavba zubů. Tyrannosaurus rex má velké zuby, někdy označované jako banánovité. Ty jsou ostré, špičaté a pilovité, ale nejsou úplně tenké jako čepel nože. Jsou spíš rozšířené jako banán. Zatímco zuby Nanotyranna jsou mnohem víc podobné noži. Jsou mnohem ploší, o něco ostřeji stočené dozadu a zahnuté jako zuby jiných masožravých dinosaurů. To naznačuje, že zatímco T-rex rozdrtil své kořisti kosti, Nanotyrannus jí vyrval maso. Nanotyrannus má v této části horní čelisti až 17 zubů. A Tyrannosaurus rex jen 12 nebo 13. Z toho mi vychází, že jde o dva rozdílné živočišné druhy a že je tudíž tento druh právoplatný. Ale ostatní paleontologové vyvozují jiné závěry. Téměř všechny důkazy ukazují na to, že jde o mládě. A téměř s jistotou o mládě T-rex. Existuje nicméně pár důkazů, pokud jde o tomografické snímky vnitřku lebky a některých dutin v mozkovně, které jsou u Nanotyranna trochu zvláštní. To je další klíčový rozdíl mezi těmito dvěma predátory. Tvar mozkovny. Doktor Wittmer došel při tomografickém zkoumání k překvapivým výsledkům. Když jsme zkoumali T-rexe a Nanotyranna pomocí tomografu, zjistili jsme opravdu výrazné rozdíly. Některé můžeme vidět zde. Toto je Tyrannosaurus rex. Když se podíváme na mozek Nanotyranna, vidíme, že jsou odlišné. Ano, liší se rozměry. Nanotyrannus byl menší zvíře. Existují ale rozdíly, které s velikostí nesouvisejí. Rozměry a tvar mozku nebyly jediným rozdílem. Odborníci přišli na to, že byl ve skutečnosti mozek jinak umístěný. Mozek Nanotyranna má úplně jiný tvar než mozek Tyrannosaura rexe. T-rex držel hlavu nějak takhle, dost zpříma. Nanotyrannus ale vypadal spíš takhle. A to se nedá změnit, protože to má základ hluboko v kosti. Ani orientaci půlkruhových kanálků ve vnitřním uchu nezměníte. Evidentně se jedná o jiné zvíře. Tento objev prokázal, že Nanotyrannus držel hlavu skloněnou, což mu pomáhalo lépe zaměřit a zaútočit na možné nepřátele.
Důkazy jasně ukazují, že je Nanotyrannus samostatným druhem. Existuje totiž dost výrazných rozdílů mezi ním a Tyrannosaurem Rexem. Takže si zaslouží jméno Nanotyrannus. Dnes je Nanotyrannus považován za samostatný druh. Kradmý, výbojný predátor, který mohl uštvat a zabít nedospělé T-rexe. Byl vysoký 230 cm, dlouhý 520 cm a vážil asi tunu. To je asi polovina celkových rozměrů a až šestina hmotnosti T-rexe. To, co ale ztrácel vzrůstem, dohnal rychlostí. Nanotyrannus měl mnohem delší, štíhlejší nohy než Tyrannosaurus rex. Byl to tedy aktivní běhavý dinosaurus. T-rex uměl také běhat, ale k neustálému běhání stavěný nebyl. Nanotyrannus byl něco jako nadupaný gepard. Tato zvířata byla nesmírně rychlá. Tyrannosaura rexe bez problémů předběhla. To se jim hodilo, když honili kořist. Mohli tak nějaké zvíře obklíčit a v podstatě ho uštvat k smrti. Nanotyrannus byl dost velký na to, aby se postavil mladému T-rexovi a rozhodně dokázal předběhnout jeho rodiče. Nohy ale byly zlomené. Nebyly na nich žádné otisky zubů. Znamená to, že Nanotyrannus skutečně zabil mladého T-rexe? Jakožto menší zvíře neměl Nanotyrannus stejnou sílu zkusu jako velký Tyrannosaurus. Měl relativně delší tlamu a víc zubů, což nasvědčuje tomu, že se u něj prostě nemohla vyvinout síla zkusu v poměru k Tyrannosaurovi. Nanotyrannus si dával o něco větší pozor, kam kousne, protože nemohl využít stejnou drtivou sílu, jakou měl dospělý rex. Proto nebyly na kostech mladého T-rexe nalezeny žádné otisky zubů. Nanotyrannus neměl takové čelistní svaly ani tvar zubů, aby prokousl kost. Když výzkumníci znovu důkladně proskoumají důkazy, dostanou se blíž odpovědi. Když jsem uviděl zuby Nanotyranna nalezené u kostry mláděte, měl jsem celkem dobrou představu o tom, co se stalo. Vzhledem k tomu, že ale nebyly na kostech nalezeny žádné otisky zubů, bylo těžké s nějakou jistotou říct, že to mládě skutečně zabil Nanotyrannus. Znovu jsem si prohlédl zuby a uvědomil jsem si, že jde o zuby vylomené během krmení. To znamená, že si Nanotyrannus vylámal zuby, když útočil na tohoto malého Tyrannosaura rexe. Zuby nalezené u T-rexe byly vylámané. Ale vylámali se při souboji? Nebo mohl Nanotyrannus prostě najít mrtvého T-rexe a přišel o ně při požírání jeho ostatků? Odpovědi ukrývalo pravěké místo činu. Podle odhadů bylo 75, možná až 90% mláděte Tyrannosaura rexe objeveno. Kdyby Nanotyrannus ožíral mršinu, pak bychom očekávali, že většina kostí zmizí nebo že bude kostra alespoň zdemolovaná. Z toho, že toho z kostry tolik zůstalo a že byly kusy nalezeny poměrně blízko sebe, však usuzuji, že Nanotyrannus mládě T-rex se pokousal, ale nesežral. Zůstala tak jedna otázka. Proč by Nanotyrannus riskoval život, aby zaútočil na mládě T-rexe a pak ho nesežral? Predátoři mezi sebou odedávna soupeřili. Dokázat předčit soupeře znamená pojistit si přežití. Být rychlejší, chytřejší nebo silnější znamená konkurenční výhodu. Ale Nanotyrannus nikdy nemohl soupeřit s dospělým T-rexem, neměl šanci zabít dospělého, takže v zájmu přežití musel zabít mládě. Ale to, proč ho nesežral, zůstává záhadou. Možná byl pohřben velmi záhy po smrti a Nanotyrannus prostě neměl čas ho sežrat. A nebo ho něco vyrušilo dřív, než si stihl potravu vychutnat. Hníjící mrtvola mladého tyrannosaura ležela pohřbená pod bahnem, které naplavila nějaká pravěká řeka. Výzkumníci zpracovávali teorii, že šlo o souboj mezi dvěma T-rexy. A jednoho skolil Nanotyrannus. Důkazy o tomto souboji i o útočníkovi zůstaly ukryté 65 milionů let.
Toto pravěké místo činu přivede k životu impozantní bitvu mezi T-Rexem a lovcem T-Rexů. Tyrannosaurus Rex byl nejobávanějším dinosaurem Severní Ameriky. Jen jeden tvor se odvážil proniknout do jeho sféry. Nanotyrannus. Konflikt se v tomto souboji na život a na smrt vyhrotí, když Nanotyrannus vyslídí mládě T-Rexe a pokusí se ho zabít. Na základě nejnovějších poznatků o Nanotyrannovi a T-Rexovi začali odborníci dávat dohromady, jak mohl tento dinosauří souboj ve skutečnosti probíhat. I když je T-Rex mládě, přesto už měl silné svaly a obrovskou sílu. Bude to ale stačit, aby se ubránil dospělému Nanotyrannovi? Tihle dva, Nanotyrannus a mládě T-Rexe, jsou v zásadě stejně silná a pro boj uspůsobená zvířata. I když jsou stejně velcí, z Tyrannosaura Rexe vyroste mnohem větší zvíře. Z toho důvodu má trochu jinak utvořené svaly a šlachy má jinak připojené ke kostem. Tam je malý rozdíl. Základní stavbou těla jsou to velmi podobná zvířata. Co se týče síly, nejspíš naprosto srovnatelná. Největší rozdíl bude nejspíš ve zkušenostech, když tu máme mládě proti zvířeti, které už má něco za sebou. Kdyby byl nablízku dospělý T-Rex, Nanotyrannus by se nikdy neodvážil mládě napadnout. Jediná možnost, kdy mohlo k zápasu dojít, bylo, když byli dospělí na lovu. Bez ochrany dospělého se tak mládě mohlo jedině pokusit odstrašit útočníka svou velikostí. I mladý Tyrannosaurus Rex byl pořádný kolos. Ohledně rychlosti a mrštnosti mohly být pro Nanotyranna výhodou dlouhé nohy. Když však zaútočil, mladý T-Rex se mu více než vyrovnal. Pokud porovnáme Nanotyranna s nedospělým Tyrannosaurem Rexem zhruba stejné velikosti, budou si mimořádně podobní, co se týče zadních končetin, ocasu i těla. Budou tedy naprosto vyrovnaní i co se týče rychlosti a mrštnosti. Nanotyrannus měl v něčem nad mladým Tyrannosaurem Rexem navrch. Nejen, že byl mrštnější, protože měl nejspíš trochu jinou stavbu svalů, ale také měl mnohem více zkušeností. Proto dokázal předvídat a jednat mnohem vyrovnaněji a rychleji než mládě Tyrannosaura Rexe. Přestože byl dospělý Nanotyrannus rychlejší a hbitější než mladý T-Rex, ten měl jednu výhodu a tou je rodinné zázemí. Kdyby měl Rex sourozence, souboj by to rychle změnilo. Vzhledem k tomu, že měli tito dva dinosauři rozdílné zuby, mohli je i odlišně používat. Bez pochyby pro každého z nich představovali účinnou zbraň, která ale byla v souboji zhoubnější. Úzké zuby Nanotyranna nebo silné drtivé zuby T-Rexe. Mají trochu odlišné čelisti. Podle nich tato dvě zvířata rozlišujeme. Nanotyrannus má víc zubů. Jsou zhruba stejně velké jako u mláděte Tyrannosaura Rexe. T-Rex měl ale přesto nejspíš mnohem silnější skus než Nanotyrannus. Zuby Nanotyranna mají jednodušší tvar. Jsou jako čepel, jsou velmi tenké. Zuby Tyrannosaura Rexe jsou na šířku i na délku téměř stejné. To znamená, že měli rozdílné stravovací návyky. Nanotyrannus servával maso z kostí. Tyrannosaurus Rex zvíře sežral i s kostmi. Život predátora závisí na schopnosti lovit a skolit zvěř. Musel se ale také sám bránit proti soupeřům. Dravá zvířata mezi sebou bojují odedávna. Dnes to vidíme u zvířat, jako jsou lvi nebo hyeny. Predátoři ve svém prostředí nestrpí jiné predátory, neboť soupeří o stejný zdroj potravy. Využijí proto každé příležitosti rivala zabít. Dospělý Nanotyrannus by jistě využil příležitosti napadnout nechráněné mládě, neboť by se tím zbavil konkurence.
Tato zvířata jsou jistě dost podobně stavěná a mají srovnatelnou sílu. Můžeme tedy předpokládat, že by dospělý nanotyrannus díky zkušenostem nad mladým tyrannosaurem Rexem zvítězil. Pokud jde o bojové dovednosti, musel tento dospělý nanotyrannus za život získat mnohem víc zkušeností než mladý Tyrannosaurus Rex. Měl tedy oproti mladému jedinci doslova léta zkušeností navíc. Podle mě není pochyb o tom, že by měl nanotyrannus nad samotným Tyrannosaurem Rexem navrch. Položil bych si spíš otázku, co by se stalo, kdyby nanotyrannus Rexe zabil. Sežral by ho, nebo by ho nechal být? Domnívám se, že by si potřeboval dobít baterky, když v souboji vydal energii a zdroj potravy a energie mu ležel u nohou. To, proč tento nanotyrannus mládě nesežral, je dost zajímavá otázka. Hned po souboji se asi stalo něco, co mu v tom zabrání. Nanotyrannus měl oproti mláděti T-rexe výhodu. Pokud by však proti nanotyranovi stála mláďata dvě, souboj by to změnilo. Díky studiu úlomků kostí z naleziště, tomografických snímků a okolního prostředí a s využitím poznatků o chování dnešních zvířat dokázali odborníci rekonstruovat možný průběh působivé bitvy, která se před 65 miliony lety odehrála v jižní Dakotě. Dva dospělí T-rexové jsou na lovu. Mláďata musí nechat o samotě. Ta nemají tušení, že se blíží nebezpečí. Opustit mladé je nesmírně riskantní. Chápou, že jim hrozí nebezpečí, ale musí mláďata opustit, aby mohli jít na lov. Schánění kořisti může dospělým trvat hodně dlouho. Dospělí zanechali řadu pachových stop. Vytýčili hranice, uvnitř kterých se mají mláďata držet a které nemají ostatní dinosauři překročit. Většinu dinosaurů pronikavý pach odradí a stáhnou se. Na jednoho však pachové stopy působí jako naváděcí zařízení. Nanotyrannus aktivně pronásleduje a zabíjí mladé tyrannosaury. Ne pro potravu, ale aby se zbavil konkurence. Tato dvě mláďata jsou tomu zabijákovi vydaná na pospas. Nanotyrannus dobře ví, že na dospělého T-rexe nestačí. Než zahájí útok, ujistí se, že jsou dospělí pryč. Napne všechny smysly. Dvě tyrannosauří mláďata instinktivně vědí, že se blíží predátor. Nanotyranna za svůj krátký život ještě neviděla, ale to nehraje roli. Mají vrozenou schopnost rozpoznat hrozbu a postavit se jí. Nanotyrannus nezautočí jen tak nahodile. Tito mladí tyrannosauři mají zvláštní obranný mechanismus, tlamu plnou bakterií. Nanotyrannus ví, že i drobné kousnutí od tyrannosaura může znamenat jeho smrt. Jsou to první zvířata používající biologické zbraně. Jedno kousnutí plné těchto bakterií a nanotyranna zabije silná infekce. Pokud dřív nezemře v souboji. Obezřetně se přibližuje, využívá výškový rozdíl, aby ukázal převahu. Natáhne se a vycení pilovité zuby. Oni ho sykotem varují. My neustoupíme, budeme bojovat. Nanotyrannus se drží zpátky a podniká falešné výpady. Je to technika k vylákání. Když se mu je podaří dostat z hnízdiště, nemají šanci. Mláďata však instinktivně v hnízdišti setrvávají, stojí pok po boku útočníkovi čelem. Nanotyrannus okolo rivalů krouží a čeká na příležitost.
Malý Tyrannosaurus vyrazí vpřed, chňapne zuby a ztratí rovnováhu. Nanotyrannus popadne mladého Tyrannosaura Rexe za krk, zvedne ho a mrští jim o zem jako hadrovou panenkou. Teď už mu zbývá jen jedno mládě. Osamocené mládě je bez šance. Mladý T-Rex panikaří, chce vzít nohy na ramena. Instinkt mu však velí zůstat na místě. Zařve, jak nejsilněji umí. Je to v podstatě volání o pomoc. Doufá, že jsou rodiče tak blízko, že ho uslyší. Nanotyrannus dobře ví, že mladý T-Rex právě spustil poplach. Musí souboj ukončit a rychle odtamtud zmizet. Proto se natáhne a rozhodne se pro přímý útok. Nanotyrannus se znovu nakloní a připravuje se na vražedný výpad. Jako zkušený rváč maximálně těží ze svých zkušeností. T-Rex, neskušený bojovník, se snaží vykrýt každý jeho pohyb. Když se Nanotyrannus odhodlá k útoku, ucítí silnou bolest v levé noze. Podívá se dolů a tam je druhý mladý T-Rex. Vzpamatoval se už z pádu a teď útočí na vetřelce. Kousnul Nanotyranna do nohy. A pokud se mu do rány dostane infekce, může ho i zabít. Tentokrát se Nanotyrannus ujistí, že T-Rex zemře. Napne všechny síly v tlamě, zkousne mládě téměř pultunovým tlakem a rozdrtí mu míchu. Odhodí mládě na zem a nohou z drápy na něj dupne. Teď má jistotu, že je mladý Tyrannosaurus Rex mrtvý. Na jídlo ale není čas. Jednoho T-Rex se vyřídil a teď se chystá na konečný útok. Když se skloní, aby se zakousnul, ucítí, jak se chvěje země. To je jasné znamení, že se blíží něco velkého. To něco velkého je dospělá samice T-Rexe vracející se z lovu. Když spatří, co se v její nepřítomnosti stalo, propukne peklo. Pár dospělých Tyrannosaurů Rexů vyrazil na lov a nechal svá dvě mláďata bez dozoru. Dravý Nanotyrannus v jejich nepřítomnosti terorizoval jejich potomky. Jednoho zabil a druhého ohrožoval. Teď se však země začíná chvět. Zvuk je slyšet na kilometry. Dospělá samice T-Rexe se vrací z lovu. Slyší charakteristický hlas svého mláděte, jak volá o pomoc. To spustí emoci, kterou jsou vybavené jen samice tyrannosaurů. Když si zahráváš s mým dítětem, dráždíš peklo. Samice, hnaná mateřským instinktem, dorazí na místo jako první. Samice tyrannosaura instinktivně ví, že tohle je vrah mláďat tyrannosaura Rexe. Musí okamžitě jednat. Nemusí se zabývat poměřováním s protivníkem, je třikrát větší. Ona ho musí jen zabít. Samice T-Rexe má v úmyslu odlákat Nanotyranna od jediného přeživšího mláděte. Nanotyrannus vidí její ohromnou tlamu a ukročí dlouhýma nohama do strany. Samice dosáhla toho nejpodstatnějšího. Dostala se mezi zbylé mládě a zabijáka malých T-Rexů. Nanotyrannus teď má dvě možnosti. Zkusit dorazit zbylé mládě Tyrannosaura Rexe nebo vzít nohy na ramena. Rozhodne se postavit svou rychlost a mršnost proti síle rozuřeného Tyrannosaura Rexe. Zkusí ji obejít z boku. Když se přesune dost rychle, ona nedokáže zareagovat. Pořádně se natáhne, popadne mládě do dlouhé tlamy, zatřepe s ním, zabije ho a uteče. Nanotyrannus však svého protivníka podcenil.
Samice, poháněná vysokou hladinou adrenalinu, se otočí a zabrání mu, aby ji obešel. Poslední, co spatří, je otevřený chřtán samice T-rexe. Ta popadne nanotyrana do tlamy a silou zkusu 70 kg na centimetr čtvereční útočníkovi rozdrtí páteř a žebra a ukončí tak jeho život. Zabít nanotyrana, ale tyranosauří matce nestačí. Chce ho použít jako vzkaz ostatním nanotyranům, kteří přijdou do této oblasti. Svými ohromnými drápy tělo nanotyrana rozsápe. Když je útočník zabit, obrátí pozornost k jedinému zachráněnému potomkovi. Nanotyranus neměl šanci v boji zvítězit. Prohrál, protože udělal dvě osudné chyby. Za prvé, chybně odhadl obratnost dospělého Tyrannosaura Rexe. Za druhé, nedocenil, že pouto mezi matkou a jejím potomkem je silnější než jakákoliv jeho zbraň. T-Rex možná zvítězil nad nanotyranem v tomto souboji. V zásadní bitvě o přežití však prohrají oba. Vzhledem k tomu, že Nanotyrannus a T-Rex žili v západní části Severní Ameriky, možná viděli začátek konce, když poloostrov Yucatán zasáhl asteroid a způsobil velký výbuch. Dinosauři ale nevymřeli okamžitě. Velkým masožravcům, jako byl T-Rex a Nanotyrannus, se po určité krátké období dařilo dost dobře. Když býložravce postihne hladomor, je k dispozici spousta masa, kterým se mohli cpát. Po chvíli se pak rozhlédli a k jídlu už nic nezbylo. T-Rex i Nanotyrannus měli smůlu. Vymřeli taky. Vymřeli, ale nebyli zapomenuti. Tajemství T-Rexe a Nanotyranna možná nikdy nebude zcela objasněno. Zatímco se ale hledají další fakta, jedno je jisté. Před 65 miliony lety si ohromná stvoření s výkonnými zbraněmi udělala z pravěké země bojiště. V rozhodujícím souboji rychlosti proti velikosti zvítězila velikost. Ve studiu Audiotech vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2014.